Hej, kočágo, sorač, já jsem si musel ještě jít nakoupit, ale už to běží, trošku jsem se spozdil. OK, tak, tak, ty krávo, mě vedro. No, ono ve hře. Tak nic, tak budeme se počkat na bazrekťáka. Co hraje ranketu? Jo. Není už tady Urf? Není? Ne. Tak nic. Si zapnu chat. No. Şu kadar digo no egret resolution. No. Hay aman doy ne düşün. No. No. Hay aman evet. No. No. Potřebuji prachy. A jo, tak na to zapomeň. Mně to přijde do práce. Hadi, snažím.
Where do you play music? With Spotify on your mobile, you can take your tunes anywhere. You'll find all your playlists, favorite artists, and saved tracks, just like on desktop. Just fire up the free Spotify app to get started. It's the end of the night. You're tired. Everyone's tired. Only one thing can save the party. With Spotify Premium, you can handpick that epic song and play it instantly. No shuffling required, even on mobile. Try Premium free. Just try.
We'll be right back.
Tak jako ty vole, to si děláš prdel. A tady celou dobu mluvím. A mám vypnutý mikrofon. Takže, znovu. Já, tak je. Do tréninky. Jsem nasenavý, tyvo, já jsem si tady kecal, tyvo. Takovou dobu sám pro sebe, jo. To je super. Paráda. Co víc si přál. Farma se dostal tahá. 1.66. A má dobrou farmu, 198. Co udělal? Dobar. Žurbu zesil mi krák. Krák zesilovat nebudu, protože už tak je to akorát, si myslím. Ale hudbu jsem stíšil. Come on, karma, you can do it. Kill them all. Back again. Karma. Put that. Save now. Boom. Watch karma. Watch. Je za karma. Karma. Ty krása. Viděl. Pěkně. Máko. Greedy karma. Co? Už, tohle to nejde tady přečíst. A jenom se to dává pryč. A jak chci ten chat? Kurva. Asi už nejdu. No už nejdu. Musíš jít. Jak se máš?
No, přišel jsem z práce. Já jsem ti psal, ale že nejdu. Ale jdeš. Jo, díkes. Ty vole, no to je noob. Ok, no. Martin Fiala. Hezky. No. No, tak se si teda zahrajem. Budeš hrát Urf? Rád bych. Ahoj, jdu se koupat, za chvíli to budu. Můžu si půjčit účet, já vím, že si můžu půjčit účet, ale... A tak jo, tak já půjdu na ten tvůj. Kde jsi tam prohrál. Tak jo, já si dám na tvým účtě. Jestli budu hrát Urf, hrál bych ho, ale až ho spustí, že jo. Oni ještě nespustili normálně. Zatím je jenom na PBčku, na testovacím serveru, takže. Jak to bylo? Ty logy. Co? Čpej noha? Ne, jak to bylo? Jo, už vím. Okay, dáme ranket. Pojem. Mid nebo jungle. Tak jsem zvědavý, jak se hraje tyva na bronzu. Jsem tam dlouho nebyl, ale bude to samý jako silver. Takže samý cancer lidi. Jdem zkusit Yasuo.
Talon Darius Yasuo, jo. Trošku si dary asi přenastavím aparaty tvoje masterky. To máš stejně podle Champion GG. Nebo něco podobného. No to nechám, já jsem myslel, že tam. Tam chtěl hrát Thunderlordem, ale to je jedno, já to dělám. Že si zahrám Yasuo a la raket. Jsem zvědavej. Ty vole, co je? A co jinak, jaké? Co děláte? Wow. Co Zeda, toho nemám rád. A tady ho stejně nikdo neumí hrát, tak to je jedno. Stačí, co myslí, že děláme. Zatím je dobře, ale zítra jdu k zubaři. No, mám rád zubaře. Co myslím, že děláte? Nevím, koukáte asi na stream? Typu. Nebo já nevím. Třeba máte ruku v kalotech a hladíte se tam, aby vám bylo dobře. Nebo co já vím. Ty vole, co je? Ježíš, ty vole, bronz. Vážně. Já se na tomhle účtu prostě nezahraju, ty vole. Nemám rád zubaře, ty vole.
čau. To ti vůbec nezávidím. Já vždycky, když tam přijdu, tak mi ty bude něco. Nejsem v bronzu, jenom tady tahám Exiho. Nebo jdu se o to pokusit. A tak silver je to samý co bronz, takže easy peasy. Takže prostě to budu lámit i v bronzu. Ty vole, oni mi zabarvili jasu a... To je hnus. Zabarvám. Vodali ona. No, tak to je špatný, co si zahraju jinýho. Bych si mohl zahrát. Akali. Lupsku. Physical damage, AP. Na AP máš physical damage, ty vole. Wow, attack speed. 20, no, pěkný, no. Dal by si pak koupit nějaký runy, no. Heimerdinger. Really? A with the looks. Abo Syndra. Lux nebo Syndra. A se mám tu Luxku. A já to risknu. I když já nemám co říkat, musím odehrát ještě 9 rankedů. Jo. Chci si vypnout Skype, ty vole. Co tady otravuje? Už musím mít tak zatím, OK. Tak se mě hezky, díky, že jsi tu byl aspoň chvilku. A zatím čau.
Wow. Bugviro, CZ Čágo, jak je? Vítej. Tohle to nabíhá nějak dlouho. To zdržuje. Všichni mají 100%. Už jsem to zakřik. Už to pachá. A proč je to tak zmenšený, cože? A tak aspoň nelíbí vidět na obrazovku, on byl nějaký update. Krávo, je to už je nějaký moc malý, ty vole. Ty vole, máš nějak to nastavený, ne? Sound. Jo. To je nastavení u tebe. A jak je dobře vidět na mapu. A ten chat aspoň si ho nebudu všímat. Co děláš? Dělej, svině. Jo, já jsem si na... jo, vzal jsem si Ignite. Tak to vyjedu. Na chviličku. Když ho trefím ještě jednou kvéčkem, tak to bude dobrý. Ježíš. Ty vole, on nechcípne normálně. Musel flashnout pro ně. Ok, si dojdu něco koupit. Uh.
to prdele, vole. To nemá flash. Job. Thank you. Ale to jsem pak poseral. Moje skilly nebyly dostatečně rychlý. Nebyl jsem pravý faker. Bože, to si děláš kozy, ne? Ty vole. Té chuj. You must die, ty vole, must. Wow. 2-3-1 už má, no, to je buzerant. Šestka, tak to bude lepší. Štank se nechodí vůbec na genky, tady prostě jsou easy killy. Ty vole, běž do prdele už, vážně. Máš za to, vole, že furt sem chodíš, vole. Puzeranta. Sranej Canter Camp, vole. Ty vole. Jo.
Hele, teď napíšou, vole, že nepíšu se normálně. Ty vole. Got you, a díky za blůčko. What? God damn. Tyhle, 3 na midu. Co to je za shit tohle? Tak ty vole, on pinguje, že jde na mid to. Když se zastaví někdo v piči. Okej. Okay, no. Any of your friends by name, then go to their profile and hit follow. You can browse their playlist or see what they're playing in your activity feed. What did being 12 sound like? Se flashnul ještě ty do ultiny. Tak to jo. Cece staneš noko? Dupa. Jo, čágo, Rino. Riho, teda Riho, ne Rino. Jak je? Sunset. Ok, další asi bych postavil zóniu. Zase to taky dává 7-1 na topu. Dobré, dobré. Tak to jsem rád. Looks have hack. Prej mám hacky za tu luxku. Takže tady Heimer nechce bejt. Piče. Jsem to dal moc pozdě. Jsem posral. Kurva, zbytečně ultino. Co ty, hej, vypadni. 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 A ty? No, já jdu zítra do práce, takže... Takže se mám tak nějak furt stejně. Přišel jsem z práce, zítra se jdu do práce. Tak aspoň tak
chvíli na odpočinek si dám tadyhle lolec. Tak na chill. A jinak to jde docela. Kurňa tohle. Celkem fajn, Eliška je tu. Čágo, vítej zpátky. Neutopila ses? Nebo ne, je to prvé 14 minuta, jo, aha. Tak to pak jo. To je velmi sere, ty máš. Ty to nemáš tu čtyřku nastavenou, ty to máš na quicka. Já na to nejsem zvyklý. Ty vole, co je? Aha, já nemám. Já nemám manu, ježíš, já jsem idiot, ty vole. Kurňa, jsem poseral. Jsem si nevšiml, říkám, proč to nehází, ty vole, to Ečko. Bože. Ne, neutopila, no tak to jsem rád. A jak se máš, Eli? Jak jde život? Co škola? Jestli chodíš do školy, jestli to neflákáš? A vůbec? Kam chodíte do toho, do školy a na jakou? Gimple nebo nevím, a do kolikátý? Bych cca tak věděl aspoň. Jo, už jde to do školy, chodím, jsem měla trénink. Jo, a co děláš? Jaký trénink? Do školy mi ani nemluv, jak to? Co se děje? Easy peasy. Just let's squeeze it. Hola hey. Shit. Si tak neflešnu. What?
Tyhle, ty dostávají pecky. Kurňa. Za snowmana. Sebeobranu a někdy trénuješ sama parkour, wow. Nemáš nějaký videa? Abychom se podívali na holčičí parkour. To si bude hustý, to jsem vždycky chtěl dělat, ale nikdy jsem to nedělal. God damn. Bože, tyjo, tady jsou tak greedy lidi, tyjo. OK, tak jsem to přirovnával k Silveru, dobře, v Silveru mají trošku víc mozku. Ne, nemám, to je škoda. Got you. Caitlyn, že nedává damage, ty vole, ono má 4-3. Ježiš. OK, tak GG. Já už si rozbila držku, mi podklouzla noha. Cože? Ty ho dostaneš první zpátku. OK, dík. No, jsem to vypil. Hala, branz 4 plus 13. Jau, cože? Ten win a lose, ty vole, 44, ty vole, ty máš 30, se nedivím, že dostáváš takhle málo, ježiš, ty krávo. Ty vole, to bude hard se dostat, ty vole. Tady je jungle. Ale někde možná natočím, OK, natoč. Určitě natoč. To by bylo dobrý. Rád se podívám. To má cenu si tady brát to. Jasuju. Ten exhaust. Bude jiná hra. A co myslíš? Co si představuješ pod tou jinou hrou? Můžeme dát po týdle. To víš, moc jsem dobře nehrál tryhard. Ale no možná.
Ale já musím, když tak ten stream dokoukám zítra po dalším tréninku, OK. Zkus něco natočit, aspoň na telefon, se podíváme, jak to dáváš, co ty na to. Tak když tak se měj, hezky a díky, že jsi tu byla. Čau čau. Zase Heimerdinger, to je co s ním všichni mají, ty vole. Je, on není má skin. Už nemáš tenhle, ten je hezký. Tenhle si máš koupit. A tak jo, aspoň něco. Když tady ty vole, abych si to možná přendal na ten Thunderlord, ty vole, protože to nemá vážně cenu to tam mít, tohle. Tyhle funguje, jasu a stěna proti nový ultině. Asi jo, co? Zítra koupím. Ti mi pošli donate a o to, že ti tady tak tahám. Funguje Z. No já jsem myslel takovou, když hodíš, když ten hin po tobě střílí z dálky ultinou, tak když hodíš wall, tak jestli se to zastaví ten projektil, ale asi jo. Tak ono to zastaví i Jinxu. I ulti, Ashce taky. Jediný komu to nezastaví, tak je Luxka. Hej, mi 12 a nevydělávám. Si tak zase klid. Ty vole, tak hlavně, že máš na skiny, ty vole. Máš kasičku. Rozbiješ prasátko a je to jasný, kam peníze půjdou. Já nevím, jak se píše, co? Co, jak se píše? Tě to naučím, jak máš psát. What the fuck?
na... High noob, já ti dám high noob, vole. Jsi říkal, že koukáš na to, ne? Na fotbal, ty noobe. Nechci si se mnou zahrát, vole. GG report. Noob. Skin. Hraju chci Ečko. Do piče. To je takový chuj. Stav ty věžičky, vole, nemůžu tě rád. Chuj, můžeš střílet. Dělej. Bože. Nemám rád tohle. Já se si zjí luxku, ty vole. Tam postaví tři pochcaný věžičky, ty vole. On už má taky po fleši, a co má? Ignite, ten už po mně taky hodil. Ty vole, dělej, když už je daleko jak pič. Věžučky. Čekaj, až budu mít šestku, ty svíně.
jsem myslel. Ty vole, já si prdel. No ne džungli, wow. To je jiný pán. Nebo dva na medu, jo. Ty vole. Sua. Přesně, hraju Yasuo a hraju líp než ty. Kusugoj, prdel! To je taková svině, co to nemohu hodit vedle. Činka pro Michal drž hubu a nenadávaj, on něco dokázal a co si dokázal, ty nemá žádný odběratel, kde. Až dohraješ, tak dáme jednu hru jo, s Ignitem. Vole, jsem říkal, že nemá cenu na tomhle si brát vůbec ten exhaust. Než pojď, jak on je poločas. OK, tak potom dáme, ale teď nehraju ani na mém účtě, hraju na tom Exi. Na tom, jak si hrál ty včera toho táma, jak se úplně dojebal. Ty minioni skurvený hejbou. Double kill enemy. No, bitch. Ten ban nadává, please kapa. Já si tě nedozabanuju. Už na něj jdu na nuba jednoho. Až dohraju. Jdu zabanuju a dám mu report. Bez jak hovnu čo? Ani za hovno, s tím čogatem jsem to úplně nejvíc dával.
Gosh. Poppy. Budeme podívat trošku na bot, ne? Takže si tam nemusím chodit. GG. Čiče, já jsem neviděl. Tyjo, zabanujte už ho někdo toho nuba. Please, Rito. YouTube, please. Ban this shit. Double is here. Bye. Tak double nebyl. Jdem si pro hejmáče. Nemá tady ta redky. Já mám furt ultinu. Tam už se staví buzík. Ten tvrde se píča. Jak to? Už máme nějaký money. Proč? Zamochruj, že máš level 5. No jo. To si nevšim. Jo, jsem lepší jesu jak ty nube. Jošiš.
Jasně, za machorem si. Triple kill. Viděl jsi, takovýhle triplety vůbec nedáváš, ty vole, takže to není žádný kso. To úplně dávám easy. Boom, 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 boom. Kurňa. Ne, Timo. Co to děláš? Oh, shit. Kurva jedna. Chytila. Patnáct. Daniel Suri. Čau, Dané. Jak je? Jungler go push. Let's go, let's go. Já jsem si zjít tu luxku prostě. A to už je jedno. Hop. Ty vole, to je svině. To je stejně drefí. Ne, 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 ne. Ty vole. Mně tam chodí zvláštně, ty vole, já se to pak ztrácím. Nevím, kdo pak kam chodí, ty vole. Jo. Hlavně nemáme nic pušnutýho, asi půjdu něco pušnout, nějakou linku. A nepíchám. To je full AP, ne? Ne. Že ty vole, tohle prostě úplně na tom bronzu úplně nejvíc miluju, ty vole, že oni prostě tam skočej a Rambo pentakill. To je prostě úplně ono. Thank you.
Ty vole, nepinguj mi. To dáte, oni budou pushovat. Už jsem deduxka. Hej, co máš proti mým? Attack speed, botám, statik. S těma za opicema. Hej, statik se hodí. Já nevím, já jsem ho nehrál dlouho. Statik je na něj špatný. Byl dobrý na něj. Co je na něm špatnýho? Co se na ně staví? Ty se na ně stavil tu... Počkej, co se to na ně stavil? Tohle. Fajn, tak já to postavím taky teda, no. Čágo malina. Jak je? Dělej ty potáhná mrtko. Jedno z praž prajde. Parchanta jedno. Tahá za Grace dneska. Bože. Jsi zase zašitý. Piče. Tyvo, co tam dělá? Jej má CZ, ahoj. Naš jednou jdu, pak já, líbí se mi tam ten skin. Není Čech a mluví česky. NA play. Malina, neumíte skloňovat? Protože jsi malina. Není Čech, ne, ne, přesně. Hej, jak víš, že nejsem Čech? To už jsem to říkal. Dejte už se jen trolíš to a jedem. Stanovi můžu nadávat. Hej, ne, mě nemůže nikdo nadávat. To si zase vzala kde? Nemůžem dát surrender, vole. Ale tady tahám, já nejsem jak ty, vole. Takže to vzdávám. Hlavně vyhráváme, takže.
Jo, tak ta ult platí proti ty jeho ultině, takže to je dobrý. Já si ho hodí vol a všichni se můžou schovat za zeď. Bulharský jméno. Bulharský, to není bulharský. Nejsem žádný Bulhar. Hej, prosím vás, neskákejte tam, ty vole. Lux, lux, lux. Tady někde byla lux. Netrafil nikoho do piči, ty vole. To je hodně špatný. Hej, tak se na ně mám postavit jako dalšího. Last Whisperer je blbost, protože oni nikdo nestaví žádný armor od nich, takže to je k hovnu. Postavíme prostě damáže. Moldavsky přesně. Přesně tak, jak jsi. A to víš jenom, protože jsem chodil s tvojí ségrou. Mám o 10 sub míň, lol, pryč už nemáš. Když máš fajný streamy. Já nevím. Tak prostě. Prostě nejsou, no. Ty vole, děláš si kurva prdel. Bože. I'm done. Jsem hotovej, vole. Jo? Jsem hotovej, vole. Prostě ne. Vážně. Hej, normálně ty vole, nevím, asi si uříznu prst. Všechno, co jsem napušoval, tak už je zase napušnutý zpátky, vole. Takže prostě úplně govnu. Zapte ho. Ta Lupska má, vole, ulti každých, vole, 30 vteřin. Sorry, já se na tebe nebudu tě pustit, pak tě chytím do solo queue na smurfové a budu brečet, s jakými vypustěnou opisem a to zahraju. Já ti dám opice, no to, jestli to bylo na mě, já ti dám opice, vole. Ješiš, ješiš. Bože, no aspoň jsem to napušoval.
Tak zapte ty vole aspoň. Je hrozný ten Alistar, ty vole, co to kupuje. Static, ty vole. Samý AD, ty vole, to je dobrý. Bubbleshit, mám tam jméno, lol. To se opravilo sam. Ukaž svaly, please, chci vidět, jakou korbu tahám. Chci vidět svaly, a na čem, na pindouru, nebo na prstech, nebo na čem. Fuck, ta lupska, ty vole. 13.5, aha, ty vole, ona má víc než já. Ok, no. Pojďte, pojďte je dát, ty vole, když máme spolu, tak je dáme. Nic nepušujem, ty vole, jenom prostě furt fajtěj. Kurva, ty vole, to si děláš prdel. Luxi, Luxi. Okay. Teď to nečeká. Tady dělám tu práci za ně, ty vole, tady pušu. To je hrozný. Já nastíhám číst ten chat, ty vole. Jak jsem dobrý. Takže ty vole z toho kruhu mohl vyskočit ten bus. Ne. Vždycky ti dávám opisovat všechno, jsem prostě šprd, jo, hlavně matika, co? Jo, i spolu chodíte do třídy, jo. Tak jo, nikomu tady nerozumím, nikdo mě nevnímá, čau, se nes. Tak čau, malina. Myslím tě, hlavně tam nechoď. Ale jinak pušnu tady top. Co mám koupit dalšího? Koupím si Guardiana. Potřebu kilo. Ach jo.
Až cípnu, tak to prodám. Vypušnou zase ten bot. Je tu? Asi ne, já nevím. Ale nepíše, takže asi ne. Bože, tyva, ta Luxka prostě vždycky takový neskutečný lak, tyva, prostě vždycky jenom hodí ultu. A to je celý, co ona umí. Nic víc prostě nedělá. Ten se jim pušne, že jo? Kurva. Shit. Co děláš, ty vole, tupče? Aha. Ještě tu věž, ne, ty vole. Ty vole, zase ulti měla, ty vole, to je hrozný. Cancer, ty vole, zasranej. Kurva, kde jsem? Wow. Tak čo, tak teď jsem mačkal normálně všechny tlačítka. Teď jsem ani nevěděl, co mačkám a normálně jsem... Jsem to dal. Stane, byla tady někde Slivia. Nebyla tady Slivia. Neviděl jsem ji tu. Dneska teda ne.
GG, potáhl jsem. Ty vole, dneska už jsem zlámila. Plus 14, he, už se to pomalu blíží. Ale ten rozdíl, to je ven lose, to je hrozný. Ok, tak já teda relognu. Zas na svůj. Tak pojď raketo. Ukaž svůj skill. Loguješ. Charlotte, Mika, Singera, Rezníka, ty se z toho kebáty někdy. Poslouchám zrovna všechno, co se mi líbí. Já je stejně nejlepší, když si píš, vole. Kaja bude dostávat tvoje slavíky po smrti, vole. Co jsem těch sluchátkách vůbec neslyšel, to znamená, že už máme.
začátek. Ba-bam. Mám zabanovat Yasu, a? Zabanujem Chigata. Pořád do roka, já bych posílám do hry mrtku 100krát do roka. Co? Tady nám tady recituješ, to je krásný. Naše kamarádka včelka má. Já, no to bys měla poslouchat. Tady dělejte už výběry, ten mě se chce strašně chcát. Vaj jungle. Víčku. Když si banul Cho'Gath'a aspoň ty nebudeme nebudeš moc hrát. Jsem nechtěl, abys prčel. Že... Hej, to se mi líbilo v té německo, nebo německo, v té německé verzi, jak to zpíval s Bushidem. Bylo dobrý. Fear i my young, my Leben, nevím co. Německy neumím. Já umím jenom Scheiße, Die Kurve, Guten Tag. To je celý. Meine Liebe, komme Ficke. A to je celý. Nebo Jarvana bych si mohl vzít. Asi jo, mu Jarvana. No tady někde na něj. Za masteriska. Mulhavský masteriska. Tohle champion GG. Pion. Ačka GG. Tak, jdu se vychcát. Doufám, že to nikdo nelíbne.
asi všimli. Se tam někdo objevil před tou kamerou. Že píšu a nahrám. No, tak to ty děláš vždycky, jo. Zatím to není moc záživný. Vejna na topu. Zajímavé. Ten je hnivo tady. Daleko, ty vole. No, tak jsem chtěl flashnout PA.
father, the king. Předpokládám, že to bylo Dčko. Tam brečí lol, co? Kdo brečí kde? Potřebuji tyhle šestku. Proč nepoužil ulti?
píče, ty vole, co tady dělá? Bychom měli. Jdem. To nebaví. Nebereč furt. Pak to tady brečí, vole. To je v mojí džungli, vole, buzeron teda. Ach jo. Nic, koupíme si něco hezkýho na sebe.
To jo, mám boty. Jsi zase byl pro mé redko, ne, ty vole. Se dare malo alla Píchance. Kámo, to čekej. Zastahám, ty vole, to je hrozný. Takže na Yasuo už se nekupuje ten, jo. Statik. Z jakého důvodu? Nějaký nerfplay nebo... Herdin dostal taky 15. Erik nestreamuje. Dead noob. Herdin streamuje.
vole, tady mám zapnutý jeho normálně Twitch. No to je úplně jedno, já mám zapnutý prostě jeho Twitch. A normálně tam měl, že je offline. A to jsem si to několikrát obnovoval. Já vím, že nehraje LoLku, on hrál. Ten... Darkest Dungeon, ne. Šlo. Jsem daleko. Si může aspoň koupit DX Racer. To si děláš, prdel! Ona mu dala heal, ty vole. Se kvůli tomu flashnu jak idiot. Mary, no. Ty krávo, ty vole, jak já tu Soňu nemám rád. Zdravím, už ti smrdí nohy, co? Smrdí pořád nohy. Thank you.
píče, vole, já jsem to nevyučil. Tak se nám dá. Jasné, já to beru se rezervo. Co jsi to řekl, vole, co jsi to řekl? Co ší? On Yasuo. Už jsem tu. Jdeš ještě nebo už nejdeš? McNube. Hej, já už taky dotahuju, mám 101 ku 103. McNubo. Šup, rychle jdeš, nejdeš, píš. Ať vím, co to hraje za hru, League of Legends. Dělej nuba poslední, oh, ok. Tak jdem poslední teda. Tak to ale přijme, že jo. Hej, těším se zítra na tu zrcadlovku. Ale ještě si musím koupit kartu, tu. Já vůl jsem si ji neobjednal. No ty vole. Zítra jsem zase práci docela dlouho. No stejně mám, teď jsem furt práci, takže se s tím nebudu moc hrát. Hej Exi, jsi tady? Jestli jsi tady, tak tvým úkolem bude po každý sdílet stream a nahnat sem co nejvíc lidí za takový ultratahání. No vidíš, takže jsi to slyšel, takže teď se nemůžeš vymlouvat, že jsi to neslyšel. Takže to musíš prostě sdílet. Sleduju. Sleduješ, jak roste a jak rostou tvoje body. To škoda, že tam máš tolik proher, no, ty vole, jinak už by se dávno, dávno z toho bronzu dostal. Protože ty vole, jako dostávat plus 13, ty vole, to si vím, že musíš odehrát, ty vole, prostě neskutečný her, ty vole, 7 her, aby ses třeba dostal z bronz 4 do bronz 3, ty vole, to je hrozný. 7-8 her, ty vole, no, to je hrozný. Si vím, třeba já dostávám plus 22 třeba většinou. Což máš na 5 her ani ne, a 4, když to všechno dáš v pohodě. A už máš promo. A když vyhraješ 3 po sobě a pak máš promo, tak dostaneš vlastně výhru navíc. Takže pak ti stačí už jenom jedna výhra. Ale ty vole, dostávat plus 13, ty vole, to je pěkně jako kot, no, to je tak 7-8 her, ty vole. To ještě o 3 víc. Třeba 4. Aha, už to sdílí. Okej. Okay. Hej, co je?
Teď už sem asi nikdo nepřijde, ale... Hej, cože, už je tady novej Tarik. Předělaný Tarik. Aha. Aha. Krávo. Tak Tarik se asi začne hrát konečně, tyhle, pořádně. Ty vole, co zás? Batmit. Wow. Vše to znám. Kuka Tarika. A to tady na mě vyskočilo na tom, na Facebooku. Počkej, až budem, ty ve, co zase? Až budem v lobby. Prosím tě, dej přímo, ty vole, dělej. Doufám, že nechčíš. Děláš kozy. Děláš si prdel. Budem v lobby, tak to tam hodím. Toho Tariče. To bude stejně support, pokud na něj nevymyslí někdo nějaký dobrý build. Ale vypadá hustě. A mě se na ně můžeš podívat tady, že jo, na tom, na té úvodní stránce. Tady to máš, že jo, toho Tarika, když si na to klikneš, tak ti to vyjede. Ty jeho nový abilitky a tak. Co je u něj změněnýho? Se pak na to podívej. Mně se to tady teď tyba otevřelo v Exploreru a to je to, co nesnáším. Nemusíš to hledat, máš to tam. Přímo na úvodní stránce, když si zapneš pak volku. Ty vole, tak jsme tady mohli dvakrát už hrát. Ty vole, já si kozy.
Okay, já budu choose. Okay, no. No, tak nic. Tak. Další hru asi dáme teda zítra, protože to zase hledá moc dlouho a to mě nebaví čekat a raketáka to taky nebaví. Takže už to teda asi ukončím. Musím jít spát, už je 11 a vstávám v 5, takže... Takže asi tak. Hej, nebo na holko. Nemůžeš, by ti rodiče vynadali určitě. No nic. Tak já tady budu končit. Tak, kdo tady byl do konce, tak díky, že jste se dívali a zítra sdílejte. A zítra si teda zase v 8, i když nevím, když mi přijde ta zrcadlovka, tak si budu chtít hrát s tím, s tou zrcadlovkou trošku, ale nevím, třeba dáme lolec, jelikož nemám tu kartu, tak se s tím asi moc nepohraju. OK, tak jo, tak díky, že jste se dívali a... Chago.